Ekokom uvádí. Něco mi na tom od začátku nesedělo. V českém znění Zdeněk Hruška. Lily ho nezabila. A Stanislava Jachnická. Musíte dokázat, že je nevinná. Policajtům nevěřila, což jsem jí neměl za zlý. Pro prachy jsem vždycky ochotný ze svých šestých smyslů výrazně slevit. Vypadá to, že jsem vás podcenila, pane Marlowe. V americkém filmu Čistá čtvrť.